Dobrý večer, milé posluchačky, milí posluchači. Vítám vás opět u pořadu Duše K. A dnes to písmenko K bude zastupovat slovo krasovčelaření. A tohleto zvláštní slovo je v erbu dnešního vysílání proto, protože mým hostem je pan Václav Uher, krasovčelař. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste se dostal ke včelám vlastně až později, že jo? Ne jako mladík, ale jako zralý muž v nějakých 43 letech. Smí se to říct, kolik je vám teď? 62. Takže 20 let už trávíte se včelami. Tak bych se nejdřív zeptal, co vás tomu přivedlo. Jak je to možné, že až ve 43 letech člověk se začne věnovat něčemu takovému, jako jsou včely? Protože to přece není jen tak pustit se do včelaření. A dokonce do krasovčelaření. Za vším hledej ženu. Znáte to? Ano. Tak já jsem začal včelařit, protože začala včelařit manželka. Na výstavě Člověk v přírodě jeden ze včelařů ji přesvědčoval, aby si pořídila včely, že to není žádný problém. A já jsem od nich poodstoupil, aby pak to nemohlo být svedeno na mě, že jsem dal nějaký podnět, tak aby vůbec tam žádný můj podnět nebyl, tak jsem poodstoupil. Manželka byla přesvědčena a tak odpoledne jsme koupili štvery včelstva. Bylo to na podzim, no a přes zimu jsem si půjčil v knihovně literaturu o včelách, abych věděl, co vlastně si manželka pořídila. Taky jsem ji upozornil, že do včel nepůjdu, ale že jí řemeslný práce udělám, ale do včel mě nedostaneš. No a v průběhu toho studia přes zimu jsem zjistil, že je to podstatně složitější, náročnější chovat včely, ale taky jsem tam objevil velikou krásu v zákonitostech života včelstva i jednotlivých včel. No a abych to zkrátil, na jaře vlastně to došlo k tomu, že manželka mi ty včely předala od té doby včelařím. Já jsem původně rodilej Pražák. Mm-hmm. A šel jsem ven z Prahy na venkov, do přírody. Mm-hmm. Hledal jsem bydliště a působiště, abych byl blíž přírodě, proto, že mě ten život, řeknu to naplno, městskej a pražskej, a to ještě byla Praha jiná, než je teď, neuspokojoval. Jako bych hledal něco víc. Jo. A to jsem nacházel v přírodě. Taky z Prahy jsem už tehdy jezdil do přírody se povzbudit. No a tak jsem se pohnul a jsem tam, kde jsem. Jmenuje se to tam Podlesí. Je tam krásně a s tím souvisí už potom i ty včely, jo, protože ty k té přírodě patřej. To není náhoda, že si je manželka rozhodla pořídit, sice na přímluvu toho včelaře, který už nežije, ale to nic není náhoda. I u těch včel jsem poznal, že nic není náhoda. Všechno má svoji příčinu a svůj následek. A náhodou člověk nazývá pouze to, kdy nevidí souvislosti, nezná příčinu a nezná následek. Kde zná příčinu a následek, už neříká té události náhoda. Ale kde tu příčinu a následek nezná, tak to říká, to byla náhoda. A když je to špatný, tak je to špatná náhoda. A nebo když je to dobrý, tak je to šťastná náhoda. Ale náhoda neexistuje. Všechno je ve vesmíru příčina následek. No a s tím souvisejí i ty včely, že pak přišly ty včely a tu přírodu se mohl vnímat hlouběji než předtím a raduju se z toho, získávám sílu. Včely mi posilují, když jsem unaven a přijdu ke včelám a vrátím se, i když tam makám fyzicky, ale vrátím se občerstvem, jo, to mi dávají včely. Děda mý ženy, to byl včelař, muž, který se dožil vysokého věku, protože on pořád jedl med, on do všeho jedl med. Děda vždycky nám udělal kafe a do toho kafe vzal lžíci medu, říkal, tu máš, osladit si to a šubo. A ten mě třeba naučil i tu kávu sladit medem, protože mi to začalo chutnat. A tenhle ten děda zřejmě díky tomu medu se udržel do těch 93 neuvěřitelné kondici, v takové svěžesti a v takové zvědavosti. On prostě pořád ho to zajímalo, ten život. A včely ho zajímaly. On mi právě vyprávěl, že třeba sedává jen tak u toho úlu a pozoruje včely.
Jenom tak, jak lítají, jak se pohybujou. Dívá se na ně. A on sám, ten děda, si prostě přišel na to, za co dostala, myslím, pak nějaká skupinka vědců Nobelovu cenu, že on si sám zjistil, že ty včely vlastně tím, jak poletují, tak komunikují. Že to je nějaká řeč, že oni vlastně mají ten pohyb. Pak mají taky nějaké to bzučení, to nevím, jestli tím bzukotem taky komunikují. Sledujete i tohle? Jako pozorujete takhle třeba včely, sedíte si u úlu a díváte se na ně? Ano. A co se v tu chvíli odehrává? Dá se to popsat? Můžu potvrdit to, co říkáte vašemu dědovi, plně rozumím. Úplně jak jste to teď vyprávěl, tak to prožívám, ale nevím, jestli je to popsatelný. Takovýhle hluboký citový zážitky dokážou popsat někteří spisovatelé. Takovýhle prožitky prostě emotivní. Já to můžu jenom potvrdit a pozvat k těm prožitkům, aby to, ale neumím o tom vyprávět, ale ta komunikace u včel, když se podívám tak dovnitř, do včelstva, jo, na plásty, tak tam je krásná komunikace včel mezi sebou. Vždycky jsem velice potěšen, jak se sejdou 2, 3, 4 včely a tykadýlkama, takového kolečka, a tykadýlkama se ošahávají. To už jim vědět, co si povídají. A já nikdy to nevím. No. Nebo dělají tanečky, to je známý, že včela na plástu začne vrtět křidýlkama a otáčí se, třese se jakoby a otáčí se. V tu chvíli se k ní z plástu seběhnou další včely a pozorují. Tomu se říká včelí tanečky. Tvrdí se, že tímto způsobem oznamuje tato včela ostatním včelám, jak daleko je snůška nektaru, jak ta snůška je vydatná a kterým směrem dokonce. Jo. Já jsem se chtěl zeptat, jestli se dá v tom včelstvu pozorovat nějaká emoce? Je to tam zřetelně pozorovatelné. Vztek třeba. Začnu vztekem. Když se jim nelíbí, že do nich člověk nakukuje, dokážou to vztekle dát najevo. Ale jsou tam hezčí věci, hezčí zážitky. Když se vylíhne matka, řeknu to takhle, dělám oddělek, 6 rámků, je tam matečník, vylíhne se neoplozená matka, teoreticky by jsem tam neměl jít až za 14 dní, až matka bude klást. Ale já tam nakukuju, víte, já to potřebuju. A tak jsem si všiml, že ten odděleček s těmi obyvateli, jo, má náladu takovou v očekávání, trpělivosti, ale i netrpělivost je tam, jo, ale nucená trpělivost, to si nenamlouvám, to na těch včelách je vidět, oni to vyzařujou. Pak, jak jsem říkal, kontroluji, jestli už ta neoplozená matka už je oplozená a klade, tak do toho plemenáče vlezu, já nevím, třeba za pár dní a už na pohledu těch včel, na jednání těch včel vidím, hele, tady hledej vajíčka, tady už bude klást. Protože jsou spokojení, takhle klepou křidýlkama, šustěj, to včelstvíčko šustí, jako popraskává, jo, občas se ozve takový zvuk, tak tady hledej vajíčka a vždycky je tam najdu. V tomhle tom rozpoložení. Naopak, když se stane, že se matka ze snubního proletu nevrátí, protože můžou být se zobnutý vlaštovkama, jo, to běžně, jo, to se stává, tak to včelstvíčko je smutný, hučí a až i kvílí. Když to trvá díl, tak kvílí. Dokud má plod ještě, zavíčkovaný plod, tak je to v pořádku, ale jakmile je včelstvo bez plodu, tedy bez možnosti odchovat si novou matku, další takovou záložní, prostě jakou ty nebejvají kvalitní, ale furt ještě možnost, že si to včelstvo může matku odchovat. Jakmile ten plod tam není, už ta možnost schází, to včelstvo pláče, doslova. Kdybyste to viděl, viděl byste, jak včelstvo pláče. Skučí, sténa, takový zvuky, no. Prostě rozpoznáte to. Vy pro vás je to jasný, pro vás je to zřetelný. Tím, jak jste s nima hodně pohromadě, tak tu náladu cítíte hned. No, já se s nima zžívám. Právě to je to, co mi ty včely přinášejí, jo. Že tyto radosti s nima prožívám a ve vztahu
přírodě, protože na přírodě jsou závislí, a i se mi to vrací ve vztahu k lidem. Jednak kladně, ale jednak i záporně, kdy je mi líto, že to společenství včel ve včelstvu je na vyšší úrovni než třeba naše politická komunikace, ale i co do počtu, ty strany dohromady, členstvo a tak dále, tak to ve včelstvu není. To by zřejmě ani to včelstvo, kdyby tam byl takový vztah, jako je to tady mezi lidmi, tak by uhynulo během několika týdnů, ani ne, snad dnů. Ty včely jsou závislí na spolupráci, jedné závislá na druhý včelejů. Některý včely stavějí, když jsou v tom období stavitelky, tak stavějí dílo, jsou krmení ostatníma. Jiný nosej, létavky jenom nosej a nic jiného. Tam nejsou žádný účty. Prostě. Každá ta včela dává ze sebe maximum. Maximum pro celou tu společnost v tom úlu. Pro mě to je hrozně napínavý, co povídáte, protože samozřejmě, že jsem někdy viděl včelu, samozřejmě, že jsem dostal někdy žihadlo, taky jsem ochutnal med, ale vlastně do toho úlu jako takovýho jsem se nikdy nekouk. My žijeme ve světě, kdy spoustu věcí jen tak přehlížíme. Máme strašně důležité starosti, potřebujeme si koupit auto nebo vyměnit kolo, potřebujeme novou televizi, nový počítač, nový typ mobilu, potřebujeme pořád něco schánět. No a přehlížíme, že tu je ten život prostě, že tu je ten skutečný život. A kdyby třeba nebylo včel, tak tu nebudeme ani my. My si to tak myslet třeba nemusíme. Nemusíme si těch včel nějak tak jako moc všímat, ale jakmile si uvědomíme, že oni tím, jak pracují, tím, co dělají v tom celku, v té celé ohromné souhře, v té symfonii života, no tak ty včely jak si způsobují to, zařizují to, že my potom máme nějakou potravu, nějaké potraviny. A kdyby ty včely nějakým způsobem odešly nebo odumřely, nebo my jsme si jich málo všímali, a nestarali jsme se o ně pěkně, no tak bychom potom i my sami neměli co jíst. Šli bychom za těmi včelami poměrně brzy. Myslím, že Albert Einstein to byl, kdo řekl, kdyby vyhynuli včely, tak do 4 let vlastně vyhyne lidstvo. A já si myslím, že je potřeba právě se podívat, podívejme se přímo na zákonitosti toho včelstva, jejich existence, abychom si uvědomili tu nádheru, ten zázrak, abychom obrátili pozornost k něčemu, co při tom běžném životě přehlížíme, ale my přitom s tím souvisíme. Neodbytně s tím souvisíme, protože bez těch včel bychom byli, jak se říká, na mydlení. To včelstvo je třeba chápat jako samostatnou bytost. Včelstvo, teda mám na mysli obyvatele, dejme tomu teďka už pouze úlů, protože původní ubytování včel byly dutý vyhnilý stromy, to je na tom taky úžasný, že včely dokážou využít to, co je mrtvé, jo, a dokážou v tom žít, udělat si tam obydlí. Tak tyhle ty dutý stromy už nejsou, to už lesní hospodářství prostě to vylučuje, aby takový stromy byly, takže včelstvo je závislý na člověku. Když se do nějakého sloupu usadí roj nebo do nějaký dutiny nebo do škvíry, tak většinou nepřežije zimu. Takže teď už člověk musí o včely pečovat. Tady v našich podmínkách už by nepřežili. Tak ti obyvatelé jednoho úlu, to je takový shromáždění včelých bytostí a jmenuje se to včelstvo. A toto včelstvo je 1800 jedinců až po 80 tisíc jedinců. Záleží na tom, jaký je období, že jo, zimu je slabší, jenom chomáč přezimuje, ale pak v té plné sezóně červnu, v květnu, tak bývá těch včel až i 80 tisíc. A tyto bytosti jsou trojího druhu. Je tam jedna matka, která má za úkol klást vajíčka, je to samice a je to dokonalá samice s vyvinutými pohlavními orgány. Pak je tam několik stovek trubců, to jsou dokonalí samci, schopní oplození matky. A pak jsou tam 10 000 dělnic, což jsou nedokonalí samičky. Nemají pohlavní orgány, ale za to mají delší sosáček, mednej váček. Na třetím páru nožiček mají takzvaný košíčky. To jsou takový prohlubně v nožičkách, tam ukládají pil. Mají žihadla a mají voskový žlázy v tom zadečku mezi těma jednotlivýma článkama, tam oni potí
z voskových žláz takový voskový šlupinky a z těch stavějí potom dílo, tedy ty plásty. Ta matka má kratší susáček, protože je krmena včelami, ona sama se nedokáže nakrmit, nemůže sát nektar z květů, ale jenom tím krátkým susáčkem může přijmout potravu, kterou jí nabízejí dělnice. Ty mají hltanový žlázy, kde vytvářejí mateří kašičku, tou krmějí matku. A matka místo žihadla má kladelko a klade vajíčka. Je to taková továrna na vajíčka v podstatě v sezóně. A jak je velká ta matka, jak vypadá, jak je veliká? Asi takhle, pane Dušek. Malička, normálně jako včela teda. Ne, je větší. Je asi minimálně jako dvě včely na délku. Je to největší brouk ve včelstvu, matka. Jo. Pak jsou trubci, ty jsou baculatý a potom... Mají žihadlo trubci taky? Trubci nemají žihadlo. Trubci se ani nedokážou sami uživit, jo. Ani třeba si nasát med, ty jsou živený dělnicema. Jo. A jak dlouho žije ta dělnice? Jestli se to dá nějak zprůměrovat? Zprůměrovat se to nedá. Dělnice žije podle množství odvedené práce. Ta zimní generace, která v tuto dobu podzimní vlastně se připravuje na zimu, tak ta žije 6 měsíců. Ta má za úkol jenom, aby včelstvo přežilo do jara, tak spotřebovávají tyto dělnice glicidové zásoby, vyrábějí z nich teplo a tím přežívají zimu. Pouze toto. Když to přes sezónu nastává plná práce pro všechny členy včelstva a při té práci právě ty dělnice se upracují. Nespí, včely nespí, takže to, co ve dne přinesou, v noci zpracovávají a ukládají do plástů. A tyto letní včely žijou 6 týdnů. Maximálně. Nebo i kratší dobu. Nebo i kratší dobu, ano, ano. Trubec žije jak dlouho? Dělnice žije 6 týdnů, dejme tomu nejdýl. A celý léto. Ti žijou od jara do podzimu. Od podzimu do jara tam žádný trubec ve včelstvu není. Takže vlastně žádná včela ani nepřežije to období jaro-podzim? Ani? Ne. Kromě matky teda? Ano, děkuju, že jste mi připomněl matku. Matka žije až 5 let v běžných podmínkách. Může se dožít až i 5 let. A celých těch 5 let žije pouze v úlu. Mm-hmm. Matka se vylíhne v úlu. Je to panenská matka neoplozená. Asi tak do 10 dnů, do 14 dnů, podle počasí, vyletí na snubní prolet, se tomu říká. A tam se spáří z několika trubci v letu, zásadně v letu. Mm-hmm. Jo, to nemůže být v úlu anebo na kvítku. Ne, zásadně v letu, asi 10 až 15 metrů. Těm místům se říká trubčí schromaždiště. Tam se jakoby rojejí trubci a tam přiletějí matky, oplodnějí se s trubcema. Trubec ve chvíli oplození umírá a na zem padá mrtvý. Mm-hmm. Matka se vrátí do úlu a od té doby žije pouze v úlu, pokud se nechce včelstvo vyrojit. Mm-hmm. A úl neopouští. Sperma od trubců si ukládá do vlastního semenýho váčku, tím se liší od dělnic, protože má semenný váček. Mm-hmm. A ona sama rozhoduje, která vajíčka oplodní a která neoplodní. Z vajíček, která matka oplodní, mm-hmm, tak se líhnou zásadně samičky. Aha. Vajíčka, která matka neoplodní, tak se zásadně líhnou samečci, trubci. Aha. Takže neoplozená vajíčka, z těch se líhnou trubci a z oplozených vajíček se líhnou samičky. Ale ty samičky jsou ve dvou variantách. Buď dokonalá samice matka, anebo nedokonalá samice dělnice. A rozdíl, proč se líhne dělnice z oplozeného vajíčka a matka ze stejného oplozeného vajíčka, jo? Ten rozdíl je v krmení. Mm-hmm. Jak to dělničí oplozený vajíčko, tak to vajíčko oplozený, z kterého bude matka, 3 dny stojí. Po 3 dnech si lehne, pukne ho oba, stává se z něj larvička. Do 6. dne, čili další 3 dny, krmějí dělnice obě 2 larvičky mateří kašičkou. Mm-hmm. A další dny
jsou krmeny dělničí larvičky medem, kdežto ta larvička matečníku, z které se má vylíhnout matka, je stále krmena mateří kašičkou, čili v rozdílu kvality krmení. Takže tady to rozhodnou ty dělnice. To rozhodujou dělnice, ano. Mně teďka nejde do hlavy to, že ti trubci tam nejsou od podzimu do jara, jak jste říkal, že jsou tam jenom od jara do podzimu. Co s nima je pak? Dělnice vyháněj. V podletí to je už tak od července, kdy už včelstvo ty trubce vyhání, protože už nejsou potřební, protože už matky, nové matky už nebudou létat na snubní prolety. A ten trubec je tam vlastně jenom na spotřebovávání potravy. Jak to vlastně vnímáte? Vnímáte to jako něco nemilosrdného? Protože někdo by mohl říct, no tak to je teda úplně krutý. Ty včely vlastně, oni vyženou ty trubce a nechají je teda zemřít, že jo, zřejmě někde. Oni se o sebe sami asi postarat neumějí. Jak tohle to vnímáte? Ten aspekt tohodle toho koloběhu, jo? Toho, že něco musí zemřít, něco musí zase se zrodit. Jakým způsobem se k tomu stavíte? Je vám líto trubců na podzim? Ne, není mi líto trubců. Trochu líto je mi způsobu, jak končí život, to jo, ale podívejte, dělnice, ta nezahyne v úlu. Tady žví, že její život končí, vyletí a už se nevrátí. Když to trubec taky ví, že už končí a furt se chce do toho úlu vrátit, tak dělnice ho tam nepustěj, to má smůlu. Poznají vás včely jako včelaře? Rozpoznají vás, že tam jdete do toho úlu vy, nebo kdyby tam přišel někdo novej, někdo cizí, budou se chovat jinak? Logicky, pane Jaroslave. Jestliže žije včela 6 týdnů dělnice a pak žije další včela 6 týdnů a pak žije další včela 6 týdnů, tak mě nemůžou ty včely znát. No tak můžou si to přece předat. To já věřím na tyhle ty něco jiného to s koněm ve stáji anebo třeba i s hovězím dobytkem, dejme tomu, jo. Ty už toho svýho chovatele poznají, protože žijou aspoň 2-3 roky. Některý koně i díl. Ale tyto včely, jo, nemají čas zaregistrovat člověka, jo, protože makají. Buď makají v úlu, anebo lítají. A pak umřou. A pak jsou tam nový včely. Takže za těch, řekněme, 6 týdnů nelze, aby ta včela přijala včelaře jako svého. Ale přesto jsem na ně vyzdrál. A to jak? No, nevím. Povšiml jsem si, že když manželce bráním ve vyprání svého včelařského obleku, jo, ona by mi ho prala každý týden, ale já ji v tom bráním, tak ten včelařský oděv nasákne včelím pachem a nasáchne pachem úlu. A v tomto oděvu mě přijímají jakoby mezi sebe. Ale když tam přijde někdo jiný v normálním oděvu, tak jsou na něj ostřejší, nechci říct útočnější, protože včela neútočí, včela brání, zásadně brání. Ta neútočí. A nebo když třeba jedu z města a jedu kolem včelstev, který mám někde přistavený u nějaký kultury kvetoucí a chci se tam podívat, tak tam jdu třeba takhle oblečený, ale to nejde. Ne? To už necejtěj tu vůni a už jsem jejich nepřítel. Vetřelec. Vetřelec, no. Jaké jsou takové ty mýty okolo medu? Třeba, pokud já vím od dědy, tak vůbec není chyba, když med je takzvaně cukernatý. Naopak, to je krystalizace medu je jasným důkazem, že se jedná o kvalitní, teď řeknu to slovo pravý, včelí med. Jo. To, co vidíte na regálech, vy jako já, a nekrystalizuje to, jo, to jsou pouze výrobky z medu. Připouštím, že tam něco s medem se to otřelo o med, ale je to pouze výrobek. Není to med. A taky by měl med, jak jsem se dozvěděl, třeba lidi si ho dávají někam do sklepa, ale to prý pro med není příjemné. Med by měl být v teple. Že je to pro něj lepší, že čím je nižší teplota, tím on rychleji teda tuhne, samozřejmě. A dokonce jsem slyšel, že je dobré med mít v ložnici, aby se manželé měli rádi. Že je dobré ho umístit do ložnice. Tak tomu bych velice rád věřil. Je to hezký. Kdo by to chtěl zkusit, tak každému dám skleničku, když se napíšou. A ještě když jste říkal takový to, že vás ty včely občerství, že vám dají energii. Já jsem slyšel o nějakých pokusech, že se dává voda na úl,
voda ve sklenici a že ta voda se nekazí, že ta voda má takový nabitější charakter. Zkoušel jste něco takového? Ano, pane Jaroslave, zkoušel. Manželka mi to napsala do poznámek, abych to nezapomněl říct. Tak nevím, čím to je zase, jo? Nevím. Ale prakticky to mám odzkoušený. Natočil jsem 10 dvoulitrových lahví, dal jsem je doma na chodbu. Z vodovodu. Dalších 10 lahví se stejnou vodou jsem dal na 10 úlů nahoru na Víka. Za 14 dní všechny ty lahve na chodbě byly kalný a ani jedna na těch Víkách kalná nebyla. Naopak jsem je z chutí vypil postupně. Takže tam něco musí existovat. Jestli je to záření, anebo vlnění, anebo zářivé vlnění, tak to jako nevím, ale rozhodně ta voda se neskazila, takže to bylo pozitivní. Ještě bych se vrátil k tomu medu. Tak nemůžu říct, jestli je lepší v teple nebo v zimě, ve sklepě nebo na půdě. Vycházím zase od včel, protože všechno, co vím, tak vím od včel, jo. Když vznikne včelstvo, usadí se, dejme tomu, do toho stromu dutýho, tak se vystaví směrem dolů dílo. Říká se tomu panenský dílo, to je ten žlutý čistý vosk. Kdo toho nejdřív klade matka vajíčka, líhne se tam plod a každá ta včelička potom, když se vylíhne, tak po sobě v té bunce zanechává košilku, takovou se mu říká, a ten plást tmavne. A včely dále přistavují a to včelstvo roste směrem dolů. A nahoře to dílo tmavne. Ty košilky zpevňují to voskové dílo a do toho tmavého teprve včely ukládají zásoby a víčkují je. Tím, že je ten med zavíčkován, jasně prokázáno, že je ten med zralý a nepotřebují k tomu ani mnozí kontroloři, nepotřebují různý přístroje, aby zjistili, jestli ten med je zralej. Pokud je zavíčkovaný, je zralej, včely to vědí nejlíp. A takhle to včelstvo roste stále dolů, ale nahoře bývá jako chlad už. Jo? A četl jsem takovej příběh o chataři, nevčelaři, který při přestavbě své chaty, když otrhal na půdě prkna, tak vodorovně tam bylo usídleno včelstvo. Asi 3 metry tam do šíře bylo včelí dílo se zavíčkovaným medem. Jo? A v zimě samozřejmě tam mrzlo. Jo? Takže tomu medu to zřejmě neškodilo, že zrovna mrzne. Jo? Světlo medu škodí. Neslyšel jsem to, nečet jsem to, ale zase vycházím ze včel. V úlu není světlo, ale med tam je. A pokud se med dostane na světlo, tak je to vnějším zásahem. Ale přirozeně se med nedostane do styku ze světlem, ze slunečním světlem, tak tam bych byl opatrný na světlo. No. Med vlastně je to světlo samotný, tak já to chápu. Jako, že pro mě to, co dělají ty včely, to, co sbírají z těch rostlin, jsou nějaké jemné, pro mě takové světelné struktury, takže já si sám pro sebe, i z té barvy toho medu vidím slunce. Prostě mám pocit, že vlastně tady je to světlo zachyceno a snad i proto třeba Rudolf Steiner, takový ezoterik velký, říká, že med je vlastně mateřským mlékem ve druhé polovině života. On říká, že člověk by měl v té druhé půlce života hodně pojídat med, protože on je jakýmsi, je tím, čím bylo mateřské mléko pro to dítě. Taky med se má jít, pokud vím, jako pravidelně, že jo? Nepomáhá to, že když vás přepadne nemoc a vy sníte kilo medu, tak asi to vás nezachrání, že jo? Je potřeba každý den pěkně... No řekl jste to přesně. Řekl jste to přesně, k tomu není co říct. Med není acylpirin, med, říkám to svým odběratelům, jo. Když přijdou chřipková období na podzim, tak kde kdo přijde, máš med, děti mají chřipku. Každý mu to vysvětlu, přesně to, co jste řekl. Med neléčí jako acylpirin nebo injekce anebo kloktadlo. Med je sice zdravý, ale on sám o sobě neléčí. Jeho prospěšnost pro lidský zdraví spočívá v enzymech. On má stovky enzymů
A enzymy posilují imunitní systém člověka. A v tom je med zdravý, protože neléčí chřipku, ale posiluje organismus člověka, aby nebyl tou chřipkou napaden. Mm-hmm. V tom je prospěšnost medu, v tom je zdravý medu. Můžu to doložit na příkladu, měli jsme 3 děti, máme furt, ale už jsou odrostlí, ale byli malí. Každý chodilo do jiné třídy vzhledem k věku, že jo. A z pravidla před Vánoci nebo na podzim v tom listopadovém období v těch třídách ochořilo poměrně velké množství žáků, jo. Ale našich dětí se to netýkalo, ty byly zdraví. A ostatní děti marodili v těch třídách. Bylo to ve 3 třídách různých. A bylo to opakovaně, co bylo doma. Jo. Takže to léčivé působení medu na člověka skrze své enzymy, podporující obranný schopnost organismu, můžeme potvrdit. A jak to je s takovým tím, že se nemá med dát do horkého čaje? Že vlastně ta velká teplota příliš vysoká právě nějak ty enzymy? Ničí enzymy. Mm-hmm. A kolik je teda ta teplota maximální? 45 stupňů se dá, ještě i do těch 50 by se dalo. No. Ale prostě nemá se do horkého čaje dát med. Ten med, tam z něj zůstane jenom to sladidlo, jenom ta chuť, ale chybí ten účinek. To mě ještě zaujalo. Vy jste mluvil o té zimě a tam vlastně teda ty včely žijí 6 měsíců, vydrží, mají delší život. A co tam dělají? Já jsem slyšel, že vlastně jsou v takovém chomáči a pořád jakoby ty, co jsou na kraji, se musí střídat s těmi, co jsou uvnitř, že pořád tak jako prolézají, protože ty na kraji dostávají nápor té zimy, největší, že jo, jako chrání vlastně ten střed, takže pořád přelézají. Ani v zimě nespějí? Ani v zimě nespějí, ano. Včely neznají spánek, to zná člověk. Jo. A domnívá se, že včely tedy taky budou v zimě spát. Ne, včela nezná vůbec spánek. Řekl jste to naprosto přesně, pane Jaroslave. Tak to jsem rád, já jsem to tak od toho dědy, víte, občas pochytl. A děda mi ještě říkal jednu věc, to by mě zajímalo, že to jsem nevěděl, že pro včely je velice důležité, aby občas v zimě byl teplejší den, že oni potřebují vyletět z toho úlu. Jenom na ten den, proletět se, prostě jako nějak se provětrat, a že pro včely je nejúmornější tuhá, dlouhá zima, že když ta teplota se pořád drží pod nulou nebo okolo nuly, oni potřebují nějak nad 10 stupňů, že, aby mohli vyletět, aby je to nezranilo. Tak právě říkal, vždycky litoval včely, když byla taková delší zima, že potřebují ten slunečný den, trošku teplejší, a hned, že jakmile to slunce trošku je, tak oni se letějí proletět. Nemusí být ani 10 stupňů, může být, pozoroval jsem ty prolety i u kolem 4 stupňů, ale zásadně musí svítit sluníčko. Ale ty prolety nejsou, že by vyletěli za sluníčkem, ale to jsou pročišťovací prolety. Proto děda správně tomu přikládal důležitost, musel být dobrý včelař. Nejenom proto, ale co jste o něm vyprávěl. Protože za tu dobu několika těch měsíců, co nemůžou vyletět do toho ledna, řekněme, nebo do února, tak se jim naschromáždí odpad ve výkalových vacích dělnicím. Jo. Mace ne, protože ta je živena stravou bez odpadů prostě. Jo. Ta nepotřebuje kálet, matka. Ale dělnice, jo. A jim se naplní výkalový vaky a oni potřebují ty výkalový vaky vyprázdnit. Takže to je vždycky radost, když si udělají ten prolet. A může být sníh a můžou být 4 třeba stupně, ale vždycky to je, když svítí sluníčko. Může být 10 stupňů, 11 stupňů je zataženo a neproletěj se. Ale když svítí sluníčko, může být 10 stupňů a to je rej. Takže je to slunce pro včely nějakým způsobem důležité? Velice. Oni se podle slunce orientují, i když je zataženo. Na hlavičce mají 2 takhle velký oči z každé strany, ale tady nahoře, říká se tomu na čele, mají 3 maličký očička. A ty slouží jako navigace. Takže i když je zataženo jako teďka, tak včela dokáže se orientovat podle slunce, směr letu, aby se i vrátila zpátky. A nejenom, ona dokáže i odečítat čas, jak se to slunce pohne třeba za tu dobu, jo. To mám z literatury. Já jsem dokonce slyšel, že kdysi, ale to teďka nepovím kdy, včely neměly ani žihadla.
že vlastně včela, že žihadlo vzniklo až postupně, nevím, jak si to opravdu, to je taková zpráva, na kterou se vás spíš ptám, jestli jste někdy slyšel o tom, že by včely neměly žihadla, kromě těch trubců teda. Existují včely, které nemají žihadla, jsou to samotářsky žijící včely, podobně jako čmeláci, jo, že přežívá přes zimu jenom matka, tak ty nemývají žihadla, ale u těchto včel, u našich včel, včela medonosná, já zase věřím, pane Jaroslave, že ta žíhadla tam u dělnic byla od prvopočátku. Mm-hmm. A žíhadla. Zeptejte se mi na žíhadla. No, žíhadla jsou zdravá. Žíhadla jsou, je to pravda? Jsou zdravá žíhadla? Na Rigma ano. A vy si necháváte dávat takhle občas? Ne, já jich dostávám dost natolik, že si je nemusím nechat dávat. Oni mě nasázejí sami. No a co děláte, když vám včela dává žihadlo? Takhle jemně nechtem si ho seškrábnu, nevytahuju ho, protože nahoře je jedový váček, jo. To si vytrhne včela ze svého těla. A umírá do 24 hodin, jo. To se nedá zachránit. To se nedá zachránit, vnitřnosti si vytrhne. Tak neberu ho takhle mezi prsty, abych ho vytáhl, ale musí se nechtem vyškrábnout, protože jakmile se veme mezi prsty, zmáčkne se ten jedovej váček a stříkne se tam ještě ten kyselý jed. Aha. Proto pálí, protože ten jed je silně kyselý. A když už to dostanu sem nebo sem. Do sem, oka? Pod oko? Pod, nad. Tak si to potřu čpavkem, protože čpavek je silně zásaditá látka a má tu vlastnost, že proniká kůží. Tak aby se neutralizoval ten kyselý včelí, tak si to potřu tím čpavkem, říká se cibulí a, a tak různě, no ale... A kam jste dostal nejhorší žihadlo? Můžu to říct. No, to řekněte. Představte si, jak ty slipy jsou netěsný. Tak milý pane Václave, čas je takový ten fenomén zvláštní, který prostě funguje, my lidé jsme na něj uvěřili a zařídili jsme se tak, že jsme časem rozčlenili náš život a čas pro toto vysílání teď končí. Tak já vám mnohokrát děkuju za návštěvu a mějte se hezky. A kolik těch matek se takhle třeba tam najde? Zásadně jenom jedna. Oni se nesnášejí. Kdyby tam byly dvě, tak jedna druhou kouše. Aha. Tam musí být jenom jedna. A ona ale takhle mezi těma vajíčkama, kolik procentuálně, jo? Tak jako kolik je těch trubců, kolik je těch dělnic a těch matek, když ona klade pořád ty vajíčka. A to je v zimě, v létě? Ne, ne, ne. Klade přes to letní období. Pouze v sezóně, přes letní období, protože to je ta vazba na přírodu. Kdy je pastva? Včely jako potravu přijímají vodu, pyl a nektar, nic jiného. Tak kdy je nektar a kdy je pyl, může včelstvo žít. A to je v sezóně, když rozkvětají. Jasně. Rostliny, je pyl a roněj nektár, tak v tu dobu prostě se včelstvo rozmnožuje, žije a hučí. A teď co se děje, když se tam objeví nová matka? To se děje během těch 5 let třeba každý rok? To se může díti během sezóny i několikrát, jo, že se to včelstvo rozhodne k rojení. To bych přirovnal z rostlinné říše k vegetativnímu množení. Tak to včelstvo se rozdělí, ano. Jako třeba se udělá řízek z nějaký rostliny, tak se také rozdělí. A to generativní množení je to už, jak jsme říkali, to je to sázení vajíček, oplození samcem dokonalý samičky a pak kladení vajíček. Ale to včelstvo se množí i dělením, jaksi, jo, jako buňky, jo. A k tomu si odchovají dělnice matečníky. Tedy matka položí oplozený vajíčko do buňky a dělnice začnou tuto buňku opatrovávat se zvýšenou péčí a udělají větší takovou kulatou, větší, protáhlejší a tomu se říká matečník, jo. A v tom se líhne matka. No, to je pro mě strašně zajímavý proces. A teď se teda rozhodnou k tomu rojení. Poznáte vy, jako zkušený včelař, že se vám bude chystat včelstvo k rojení? Že se k tomu asi dojde? Je v tom nějaký rytmus? Dá se v tom něco vysledovat? Nějaká zákonitost? No, nepoznám to načesně takhle. Existují už teďka elektronické přístroje, které snímají nějaký dění nebo teplotu a tak dále a ukazují na možnost rojení, ale pozná se to, pokud prohlídnu těch, já nevím, 10-11 plástů v
plodišti, jestli jsou tam matečníky, jestli je tam jeden nebo dva v té sezóně, tak to se jedná o tichou výměnu, to se nejedná o rojení. Ale pokud je tam těch matečníků víc, tak je to známka, že včelstvo se chce rojit. A to vždycky se vylíhne matka s tou matkou novou, vyletí část včel, s druhou matkou vyletí část včel. Všechny si vemou zásoby medu, a takže to včelstvo se takhle nějak rozlítá, není z něj užitek, tedy je snaha, aby včelstva nebyla rojivá. A na co ona tam nechá teda vyrůstit trubce, když, jak jsem pochopil, trubci oplodnějí pouze v letu tu matku, a pak teda ti, kteří se rodí do toho úlu, jsou tam na co, ti trubci? Doposud včelařská věda ještě neví všechny důvody, proč je tam tolik trubců. Mm-hmm. Ale jsou tam trubci důležití. Já můžu říct jenom, co jsem třeba vypozoroval, a pak bych rád upozornil na článek ve včelařství, který napsali dva vědečtí autoři, profesor Byčík z Olomoucké univerzity, přírodník věd, a magistr Linhart, ten zas učí v Chrudimi na přírodovědecké škole, tak napsali článek ve včelařství o tom, že trubci dělají med. Jo, já z toho článku byl nadšen, protože 10 až 8 let už to praktikuju, ale neměl jsem to vědecky takhle podložený, jako oni to mají vědecky podložený. A zjistil jsem, že ta trubčina a trubci podporují snužkovou aktivitu dělnic. A to je právě ta metoda, o které psal profesor Byčík s magistrem Linhartem. Rozchov trubců. A já právě, když jsem začal odchovávat matky, tak jsem se od těch inseminovaných matek snažil odchovat co nejvíc trubců, a tak jsem choval i trubce. A tím jsem získal plásty trubčí, to jsou větší buňky než dělničí. Měl jsem jich v úlu už více, a tak jsem si všiml, že včely dělnice ukládají přednostně ten čerstvý řídký nektar jako voda, že ho ukládají přednostně do těchto trubčích plástů. Jo? A pak přes noc to zahuští a nosejí to nahoru. Jo? Může existovat nějaká nevraživost mezi jednotlivýma včelstvama, když jsou někde blízko sebe, nebo když jsou úly blízko? Ano, mezi jednotlivými včelstvy panuje nejen nevraživost, ale nesnášenlivost až vražedné loupežení, jo? Že se pobíjejí. To nastává v podletí, když už není snůžka, včelař je neopatrný nějak, tak ty včely, prostě ty létavky zejména, protože už není odkud by nosili, tak ne, že snaží se napadnout druhý úly, ale když nedopatřením včelaře tu možnost dostanou, tak pak je to maso teda. To se to pobíjí, to je hrozný. A jak tomu teda bráníte? Snažím se být opatrný, abych tomu nedal příležitost. A co to znamená? Že nesmí být blízko sebe, nebo jak se to eliminuje, to nebezpečí? Můžou být blízko sebe, taky jsou, že jo, úl vedle úlu, v těch kočovných vozech, ty jsou úplně na doraz, ale stává se to při krmení nebo při úpravě na zimu. Když se pracuje s plásty, tak včely, když už není snůžka v podletí, tak ucejtěj med, sednou na plást, hned to řekneme druhým. V tu chvíli je tam černo. Pak když to včelař zavře to včelstvo, jo, tak oni stejně cejtějí med v těch česnech sousedních a lezou tam a začnou se bít. Protože na každém úlu na česně jsou takzvané strážkyně. To jsou letavky, které hlídají vchod. Je to jaký hezký pozorovat, jo? Jak tu pustějí a tu nepustějí. Jo? A v loupeži jsou ty nálety a nájezdy na sousední česno tak silný, že to ty strážkyně neuhlídají a pak je to zlé. Ty napadající včely hlavně se snaží usmrtit matku v tom napadeném včelstvu. Jakmile ji usmrtí, tak to včelstvo je jakoby bez hlavy, jo, a je vyloupeno a pobíjí se ty včely. No. Včelstva si dokážou navzájem projevovat nevraživost, ale uvnitř včelstva nikoliv. Tam je naprostý soulad a i když se třeba ty včely nemusely, dvě včely z těch 10 000 nemuseli vidět ani, tak stejně jsou kamarádky, protože jsou z jednoho včelstva. Proto je mylně matka pokládána za královnu,
protože ona jediná vytváří feromony, to má kle na čele, feromonový žlázy, tam vytváří feromony a těmi feromony vlastně řídí chod včelstva. Proto se chovají matky a selektují se matky, co do vyšší kvality, ta se hodnotí podle chování a stavu včelstva, takže některé včelstvo může být v úvozovkách líné, některé včelstvo zase může nanosit hodně medu, ale to není jenom proto. Některé včelstvo má dole dno zašpiněný, odpadů tam má plno, jiné včelstvo má dno čisté, to je čistící pud, na to se teďka včelařství zaměřuje, aby měli vyvinutý čistící pud právě ve spojení s varoázou, anebo s nosematózou, to jsou choroby včelstev. Co to je nosematóza? Nosematóza je taková bakterie, která v trávícím ústrojí včely dělá neplechu a včely umírají a slábnou a nakonec včelstvo hyne. Ale bojuje se s tím úspěšně kyselinou mravenčí, formidolové destičky se dávají a ta kyselina mravenčí ničí spory těchto bakterií nosematózy. No. Horší je ta varoáza, to jsou roztoči, který se přiživují na včelách a mají několik generací za sezónu, několik. A v léčbě varoázy je české včelařství na světové špičce. Dokonce si troufnu říci, že svět ještě tu špičku neobjevil. Jo? Myslím, že Finsko nebo Norsko teďka přistoupilo na způsob ošetřování včelstev proti varoáze na český způsob. A ten český způsob je vlastně z doby ještě minulého režimu, anebo z té doby, kdy chemický průmysl u nás nebyl na takový úrovni, aby likvidoval roztoče varoáze. Ale na západě už ten chemický průmysl na té úrovni byl. Takže na západě se ošetřovali včely proti varoáze jednoduchým použitím chemických přípravků. Během sezóny se to včelstvo vystříkalo, roztoči pohynuli, ale mělo to nevýhodu, že rezidua z těchto chemikálií se dostaly do medu. Mm-hmm. U nás ty chemikálie nebyly na té úrovni a tak výzkumný ústav včelařský vyvinul takovou metodu, že během sezóny se včelstva neošetřují, ale jakmile skončí snůška, dokonce, jakmile jsou včely nakrmeny cukrem, přistupuje se k ničení těch roztočů varoa chemií varidolem. Je to sice chemikálie, ale nedostane se do medu. Nemá vůbec možnost přijít do medu, protože když už tak je tam cukr a ten včely do jara spotřebují. Takže třikrát se fumiguje, roztoči zmizí a na jaře zase celou sezónu se neošetřují. Proto je zájem o český med, proto taky med z České republiky má ochranou značku český med, protože je něco mezi ostatními medy. Český med je med nejlepší. Takové zprávy z loňského roku byly zvláštní. Z Ameriky šly takové zprávy, že tam nějak hynou včelstva nebo že se nevracejí do úlů. Dokonce na obou pobřežích, na východním i na západním. Tam se hledaly nějaké souvislosti s mobilem, s tím, že ty mobilní sítě nebo vyzařování toho mobilu ty včely nějak jako plete. Jo? Myslíte si, že skutečně může ten mobil je mást? Nedomnívám se, že by to ovlivnění mobilu takhle ovlivnilo takovej veliký počet amerických včelstev. To jako ne, to jsou domněnky pouze. Jo. Hledá se příčina. Ale já tam nebyl a neznám okolnosti do detailu, takže můžu pouze spekulovat. Jo. A spekuluji tak, že se domnívám, že to je varoáza, na kterou v USA ještě nenašli vhodný způsob, jak se s ní poprat. Jo. Že něco podobného se stává i u nás. Mně se to stalo letos přes zimu. Nakrmil jsem včely, dostatek zásob, matka kladla, ještě si píšu, v říjnu jsem ji viděl, už teda kladla málo, ale viděl, matka viděna. Na jaře přijdu, v úlu ani včela, ani matka, že by tam ležela na dně mrtvá, ani mrtví včely tam nebyly,
a jenom plný plásty sladu. Zmizelo to včelstvo. Ale to je varoázou. To není nějakým mobilem nebo nějakým vlněním. Prostě nedostatečný ošetření včelstev v podletí proti těm roztočům neumožnilo, aby se v tom podletí vylíhly kvalitní včely na přezimování. Ta včelstva byla zřejmě silně napadena roztočem. Já jsem tomu nevěnoval takovou pozornost. A vylíhly se včely krátkověké, se tomu říká. Jo? Ty zimní jsou dlouhověké. Jo? A oni se vylíhly krátkověké, protože byly napadeny roztočem varroa destructor. A proto tu zimu nepřežili. A jak už jsem říkal, že včela neumírá v úlu, pokud není třeba zima dlouhá, jo? To byla teplá zima, jo? Ale pokud není třeskutá zima, to ty včely odumírají a padají na dno. Ale pokud byla teplá, jako byla loni, tak ty včely vyletěly, aby neumřely v úlu. Proto zmizely ty včely. Jo. Jestli se jim to děje v létě v té Americe, nevím. No, oni tam psali, že dělali nějaký pokus, že ten mobil opravdu položili na ten úl a že skutečně ty včely se chovaly jako dezorientovaně při tom nějakém působení toho vlnění. Já nevím, to zase taky, to jsem se tak jenom ptal. Spíš mě fascinovalo to množství těch včel a považoval jsem to za takovou varovnou zprávu, která se nedá jen tak přejít mávnutím ruky. Nemůže se jen tak říct, no tak uhynulo 60% včel, protože to samozřejmě potom... Je u nás dost včel v Čechách? Jako je včelstev dost? Je dost včel na to, aby opylovali rostliny? Nebo jich je taky nedostatek trochu? Je jich trochu nedostatek, počet včelstev i včelařů klesl. Protože je problém s odbytem. A jak je problém s odbytem? Vždyť med chce každý. Cena medu. Cena medu neodpovídá vynaložený práci, řekněme takhle. Jo. A to jsou ty řetězce, který tu cenu snižují, protože to je dost obsáhlá problematika. Právě ten med z Argentiny se dováží. A není to jenom česká záležitost, to je evropská záležitost. Do Evropy se dováží a z Číny se dováží, čili ty ceny jdou dolů. Jo. Ještě k těm americkým včelám, tam spíš bych viděl větší problém než tomhle. To se jednou vyřeší. Tady to mizení včelstev, to se vyřeší. A jednou to bude všechno jasný. Ale problém je s tou africkou včelou, amerikanizovanou africkou včelou, která je útočná. Aha. To je vyloženě útočná včela, a vznikla nezodpovědným jednáním právě, že do Jižní Ameriky nějaký chovatel kdysi před desítkami let si přivez matku z Afriky. Jo. V Africe ta včelstva dávala hodně medu. Tam si řekl, udělám si to doma. A přivez si do té Jižní Ameriky. A ona se tam skřížila s původní včelou jeho americkou a vznikly tyto bojovné včely. A to jsou vyloženě útoční včely, ty když uvidějí na nějaký zaútočej. Kdežto naše včely, tady ty včely, ty neútočej.